Čego? Čego? Vůbec není sluníčko už na západě, ale věřte nám, že to točíme, než jsme vyjeli. Určitě někdy si některý z vás už poznávají opět, kde to jsme, protože tenhle signature vlek bych řekl, že určitě poznáte. Jsme na otevírce bikeparku Polevsko. Oni už sice jezdili v týdnu, ale teď jo, je volný den první. A loni jsme tady byli asi jednou, viď? A to se nám tady líbilo, sice jo, takový menší. Ale... No to jsem byl vlastně jenom chvilku, já jsem to, pak měla ten koncert. No. Takže dobrý, ale Market, my už jako podle mě, už asi si otevřeme jako testovačku pedálů, protože Market opět přehodila pedály. A mám tam MacPedy. A má tam MacPedose. Takže ve videu uvidíte moje asi první dojmy z těch pedálů. Nášlapy byly moc, platformy vypadávaly, tak jsme zkusili takovou střední cestu, jako ne, co se týče částky, protože to je ta vyšší. To jo, no, ale... Není to sponsoring, bohužel, takže... Takže snad tohle. No, tak se jdem podívat, nevím, jak to sestříhám, protože tady se většinou jede trail 20krát, takže... Tak, něco tady uvidíte. Tak jo. Zatím. Čeká. Čau. To je hrozně easy, to bys dala. Já? Jeden, Bobe. Malej. Pojď, Bobe. Pojď. Oj! Aj. No tak, fuj, ty vole. Dobře, Jindřo. Mám to natočený. Jsi dobrý? Jo, já jsem jenom nečekal.
Ona ti to uchcela, viď? Ne. Já jsem řekla, že to tady potom. Já jsem si koukal na ten kámen Jdeš? Kamera jde? A vem to spíš rychleji, co ale, než pomalu. Ne! Aha! To je hodně easy. Co tam dělá? Dobrý, děk. A vzat to svým? Tak tohle bylo takový semínko, řekl bych, ještěckýho přes cestáku, takže ten by teoreticky někdy mohl padnout, no, ale ten je trošku horší. Toho dopadu se tam nebojím, ale tý dálky, no, ale tady to je... Myslím, že jsem to doskakoval úplně krásně do dopadu, no, tak třeba někdy ten náštěr padne, jo. Já myslím, že to nepojedeš, ty vole. Já, já. Dobrý. To byl předák trochu, no, ale...
Tak je. Manuály, front flipy. Bar spin. No prdele. Ty vole, dneska je sucho a dobrý, dobrý to máš. No. Že mi to natačejí roboty teda. Oh, já jí rozskočila. Hnusný. Mám celkem strach. Ale tam neposledeš nic takový vyložený, že to zabrzdíš, nebo uděláš jako kokotinu. Huh. Se nestane nic. Ale okay. Ty nepříjemný pořád, jako, pořád ty mi to nepříjemný, ale... Huh. Ale když si neposledeš, tak, tak se neposledeš nic. Tak vole, to jdem hrozně pomalu na to, ne? Si jel strašně pomalu na tebe. Stejné místo, ale závěr. Tak jak? Dobré.
jsem teda jako docela unavená, on sice je to malý kopec, ale docela jsme jako... vyšťavený. Přijeli jsme tady s ambicema, koupili jsme si 20 týst, jeli jsme to 12krát, takže nám ještě 8 zbývá na další. Ale přijeli jsme tady ve třech a potkali jsme tady ještě Optomanose, viď? A ještě z Denda potom přijel, takže nakonec... Jsme tady jezdili asi 6, 7, 8. No víc možná. No on se tak jako ztrácelo. My jsme ztratili jednou Inju. A potom mám zase těch ztratili prej 4 někde, takže... No, ono sice je to malý kopec, ale zase tady ty lidi jako ztrácej, no. Ale dobrý, všechno jsme tady vlastně pokořili. Já jsem skočil všechno, co jsem potřeboval. Je tady ten odpalovák vedle, takový jo, ten nepříjemný. Ty dva přes cestáčky taky padly, takže já jsem rád. Pak mě to začalo bavit, to skákání, takže uvidíme, jak se posuneme dál. A Marky tady skočila ten drop takový ten jeden, velký drop, no. Ale on je menší, než jako už má odpálen na ještědu, takže my spíš na o pohodu. To, že to je poprvé jako v sezóně, že jo? No. Mě se člověk zase tu hlavu... To hlavu... je pravda, a vlastně poprvé to byl největší drop, co to kolo skočilo. Jo, to je pravda. Tam to si skáčela na CTMu, no. A pedály? Jo, pedály dobrý, ale ještě se na to musím zvyknout, bo na to vycvakávání. Je totiž jako docela, on to není úplně jak na SPDčkách, protože na SPDčkách ti tam nedrží ty piny, že jo? Takže to vycvaknout do toho boku můžeš. No, jako drží, ale pak se to vydrhne v té boku. A tady to nejde, protože tam, jak jsou ty piny, tak to jde jako hodně blbě jako na ten bok. Takže ty to musíš jako dostat z té boty jako takhle. Jo, aha. Jakože takhle to jde taky, ale hodně ale jako blbě, když na tom stojíš, no jasně. Když na tom stojíš, takže musíš jako spíš to tahat jako takhle a musím si na to jako zvyknout, protože já mám zase teďko z těch SPDček ten jo. Zvyk tahat, vytáčit tu patu, že jo. A ještě si musím dávat, nebo naučit se tam tu nohu pořádně pokládat, abych to měla správně, protože občas se tam položím moc dozadu, ono mi to zacvakne. Aha. Ale mám vlastně tu nohu moc vepředu na špičce jo, no. Toho pedálu a samozřejmě... Ono tady ten magnet není jako SPDčka, že to chytne prostě kufra, máš tu nohu furt stejně, viď? Tady si to musíš jako správně položit, že tady no. Ti to chytne na více pozicích a no. Některý nejsou úplně ideální. Ale ono to třeba chytne právě jako tady na té pozici, ale chytne to jako by slabší, takže ti to tak dobře nedrží jo. A ještě máš tu nohu... Na hublbě, takže ty si musíš fakt jako cvaknout tu správnou, aby ti to dobře drželo a to ono, takže ještě to bude, a teď to cvaklo třeba, aha. A teď to fakt jako drží jako svině. Jo a jo, no takže těšte se, když už jsme je koupili, tak vám uděláme rovnou recenzičku, takže jestli máte nějaký dotazy na ty MacPady, jsou to ty Endura 2 vlastně, ty nejsilnější, protože mají dva magnety. To jsou ty dvoustovky, no. Jsou stovky, 150ky a dvoustovky a má to vlastně dva ty magnety. Pak jsou ještě ty Sport MacPady a ty mají vlastně jenom na jedné straně ten jo, no, ale to je magnet. Na druhou kolky nešťastný, no. Takže pokud máte dotaz, pište to do komentářů, my se pokusíme se smolit nějakou recenzi na to, když už máme porovnání, vlastně Market má všechny druhy pedálu teď odežděno. Takže můžu říct, já jsem odborník na pedály. Takže tak, a jinak bike park, nebo ještě něco. Ještě mi chybějí, a to už s nima jsem jezdila taky. Ještě ti chybějí klasický SPDčka. A tak ty jsem měla taky, že? Takže vlastně ty ještě doma někde mám, takže můžu klidně taky zkusit. No, takže to bylo tohle a ježdění bylo jako super, to dneska bylo asi 18 stupňů, takže poprvé už dresík jenom. A parádní. Pličko. Vlek vlekoval, viď? Občas teda se jako vypadlo, jo, tak z toho, ale... To bylo hnedka opravený, takže dobrý. Ale bike parkos parádní. Tak jo. Tak se mějte. Čego.